Takže Martin Bačanda, trenér Střešovy, který asi bude rád, protože si Střešovice odváží bod z hřiště prvního, nebo ne? Bylo to ten zápas dlouho ve vedení. Tak před zápasem, kdyby mi někdo řekl, že uhrajem remízu, tak bych byl rád. My jsme teďko, jsme zápasy venku, naše bilance v zápasu venku byla úplně tristní, my jsme za 3 kola dostali 13 gólů, tak jsme pracovali na defenzivní činnosti. Myslím, že tohle se nám povedlo, že domácí jsme prakticky do šance, kromě v prvním poločase jedný, nepustili a bohužel nám teda vyrovnali takový střely z dálky. No. 1-1, 0 dlouho vedení a přesně v závěru srovnání, nicméně Střešovice ještě vystřídali a bylo tam taková euforie už ne to dohrát, ale ještě rozhodnout. Dokonce i brankář tam plánoval jít na roh skoro. No tak když vlastně domácí byli v oslabení, měli jsme o jednoho hráče víc a měli jsme tam několik breakových situací, který jsme si myslím měli prostě vyřešit gólově. Jak hodně tady ten bod pomáhá v boji o záchranu? V našem případě a stavu tabulky, tak bod je málo, ale z hlediska nějakého sebevědomí kluků do hlavy, tak si myslím, že bod tady odsaď je pro ně i někce. Byl tam krásný gól, ta situace, byl to gól roku? Z tvého pohledu? No já tyhle ty střely z dálky nazývám do kategorie gol roku, ale tady musím říct, že Tomáš to docela trefuje často, ne úplně takhle čistě, ale docela často trefuje tyhle míče a má ranu, jak zdělá. A poslední otázka, už jsme se trochu jsme to naťukli, budou Střešovice v přeboru i v další sezóně, jak to vidíš? No, strašně rádi bychom byli, bohužel ta tabulka, ten bodový odstup je veliký a počet zápasů se krátí, ale my uděláme všechno pro to, aby jsme se zachránili a asi musíme udržet stodulky za sebou a doufat, že z pražských týmů prostě někdo bude chtít postoupit do divize. A tě děkujeme, ať se daří. Taky, díky, mějte se.